Čau. Jdeme na beránka na jednu noc. Míša se těšil, dlouho nikde nebyl venku, viď? Celý rok si nebyl nikde v noci. Ale tě tam necháme samotného a půjdem domů. Ať si to užiješ. A jsme tu. Dneska je paža, konečně zase po dlouhý době, po těch deštích. Veď. No, tady není moc tráva, pecka. Ale zase rašínová, vidíš? Po těch liákách to začalo trošku růst. Kluci mají postavený stán, koleman. No. No a já jim tam půjčím tu moji lampičku stejné značky. Já ji nepotřebuji. Já mám čelovku. Tu máš, můžeš se tam pověsit někam. Tu máš vlastně i háček, že možná ani nebudeš potřebovat tu karabinku. To je velký. To je ale velký stav. No, pro dva je to akurát. Tři se tam vmačknou, ale bez baťů. Tam. To tam sluší. Nenechám. Míša se mi tam houpe v hamace. Dneska je krásný, Petro jako blázen. A pak jsem si koupil ještě nový baťůžek. Starý dobrý baťůžek jsem dal Pištovi v svátku. Ano, měl svátek včera. 60 litrů. Lehoučky, 60 litrů. Se takhle zvedne to hrdlo a nacpěš tam toho hodně, ale je fakt lehký, má jenom kilo 110, myslím. Fakt lehoučky. No a pak jsem si ještě koupil letní spacáček, takovýhle mrňavý. Tady pro porovnání, Petku. No je to do, kolik tam psali stupňů, kolem 11 stupňů. Ale nepíšou přímo. Jo, píšou 15, 11 a 1. Ale je to pecka. Jak se ti tam leží, Dory? Nejlepší. Nejlepší? Tak už ven. Co nám řekneš? Nic.
nás. Tak, čau. Nějaký dřevo máme. Míšovi už po zádech lezlo klíště. Tak jsem ho sundal, schodil, zabil. K.O. Tady jich je plno, no. Komáři tady lítají. Mušky. Ale zapálíme oheň. Budou pryč. Ale ještě je čas. Až později zapálíme ohýnek. Našli jsme tady mrtvolku. Já ji našel. Míša ji našel, no. Ne, tak jsme ji nenašli. Míša našel mrtvolku. Chudák. Třeba dělá mrtvýho. Třeba hraje mrtvýho brouka. Spíš vypadá, že mě došlápnu podle té hlíny na zádech. Tady leží, takže... Já na něho nešla. Možná já, nevím. Nechtěně. Na mě nemyslí. Chudák. Takový hezky zelený. Osm hodin. A my jdeme pálit oheň. Tak. Míša si opeče špekáčka. A já jsem se brutálně těšil na oheň. To je dobře. Furt na ty lítá nějaký letadlo. Ale nějaký malý takový. Tady přistává snad. Jo, to je Rogalo teďko, hele, nebo padák motorovej. Hustý. Jestli to není Rostě Brejcha, ten tady lítá furt. To je pecka, tě. Dochází ti benzín? Nebo co? On pak přistává, čeče, nebo co? Tak jsem tam hodil křidélka. Jo. Jo, jo. Thank you.
1,1 přes noc 14,8. Je to vidět. Pomalu balíme. Nemáme tady co jíst. Žádnou snídaní jsme nevzali. Oto. Hurá domů. Na papak. Udělat si kafíčko. Už mám taky hamaku dole. Už jenom plachtu a lumatku. No to uklizeno. A jdeme.